Česká televize uvádí pohádku Jeníček a Mařenka. Vy neslyšíte? Jeníčku, Jeníčku, zbuď se. Dneska se mi zdál nádherný sen. A jaký sen? Bydleli jsme na krásném hradě. Oba dva. A každý jsme měli vlastního koníka. A dál? Nemuseli jsme dělat vůbec nic. Vůbec nic. Byli jsme princ a princezna, víš? A nikdo nám nemohl rozkazovat. Vůbec nikdo? Ne, nikdo. Moc hezký sen. Jeníčku! Mařenko! Už jdeme, mami! Já mám ještě hlad. Tohle máš k obědu. Nechceme pak obědvat. Chceme snídat teď. Nebuď drzá, mladá dámo. Navíc, moc jídla po ránu kazí krev. Stačilo to, Marie. Vyčte, děti. Jo. Jo. To by stačilo myši. Ale ne celé rodině. Připravte vozík na cestu. Tati. Štěpáne, ještě tu neudělali svoji práci. Můžou ji dodělat zítra, ať teď jedou se mnou. Až zítra, všechno vždycky odkládáš. A budeme mít zítra dát co na stůl? A Štěpáne, co s námi bude? Všichni umřeme hlady. Už bychom mohli začít brát míry na rakve. Neboj se. Prodám tolik dřeva, kolik jen uvezeme. Věř mi. Bůh nás neopustí. Tak a nezlob. A ty nestrať klobouk. Štěpáne. A ať tě pekař neošíjí. Jen se neboj. Dankene, pojď, pojď. Ahoj. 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 Tak nám dej další, tati. Jo, dej nám ještě hádanku. Dobře, takže... Ano, už vím. Tak co má čtyři nohy, ale nemá hlavu?
moucha? Ne. Já vím, je to želva. Hloupá, že ta hlavu má. Moucha taky, Jeníčku. Podám se teď. Tak co má nohy a nemá hlavu? Židle. Ta byla těžká, tati. A teď já. Co nemůžete mít nikdy k snídani? Oběd a večeři. Běžte, kachny. Utečte pryč. Kvák, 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 kvák. Zelenina. Čerstvá zelenina. Kupte si. Čerstvá zelenina. Jo, to stačí. Zelenina. Koš. Nůše. Dobrého materiálu. Ryby. Kupte si rybu. Ještě tuhle. Mám všechno. Tresky, makrely. Jablíčka. A hrušky. Všechno čerstvé. Kávy, štruhy, na co si vzpomenete. Neváhejte, přistupte blíže. Kupte si rybu. Mám všechny. Tresky, makrely, ančovičky. Kupte si rybu. Vítejte. Díky, kováři. Děkuji. Teďka půjdeme k pekaři. Hele, tati. Kovář mi dal tyhle divné kameny. Co to je? Křesací kameny. Když s nimi uhodíš o sebe, tak z nich vyletnou jiskry. Díky za dar. Nos je u sebe a nebude ti zima. Děti, říkal jsem, ať na mě počkáte, než tady všechno vyřídím. To je poslední dříví, pane. Na nic tady nesahejte, nebo mi to váš otec zaplatí. Teď myslím i tebe. Koš na dřevo je plný. Tady máš své peníze. Pane, ale dohodli jsme se jinak. Nemusím tvoje dřevo brát. Mohl bych si ho pořezat sám, ale nemám čas. A ty z toho těžíš. Pane, posledně jste mi zaplatil málo a slíbil jste, že to dneska vyrovnáte. Tak to se jistě pleteš. Na to si nevzpomínám. Holčičko. Mám pro tebe pár skvělých drobečků. No tak, jak se říká? Děkuji, pane pekaři. To nestojí za řeč, dítě.
Pojďte, děti. Pojď. Pojďte si koupit barevné stuhy. Červené a žluté, jen přistupte blíž. Stuha ve vlasech rozjasní tvář. Bože, ty máš nádherné vlasy. Jak by se v níž ty stuhy vyjímaly? Tahle je hezká. Mám jí svázat vlasy touhle modrou? Ne, díky. Děti, běžte se radši kouknout na kašpárka. Čerstvý pšený med, děti! Zelenina, vyberte si. Pojďte. Pojďte, děti. Nekoupíte si rybu? Je čerstvá. Ne, díky. Sladoučký med, pojďte blíže. A, děti, mám sladký med od čeliček. Kde pak? A je moc dobrý. Ne, díky. Opravdu. Jsou velmi hezké, vidíte? To jsou. A kytici rudých růží pro vaši ženu. Ano? Dáte si včelí med? Ruce výš a pláce plác a já jeho basu pak kráma rána. Otočím a znovu tak. S ním já chci jít dokola, s hochem jak malovaným. Jak ti říkají, chlapečku? Jeníček. Jeníčku, souhlasíš, že si se mnou zatančíš? Ruce píš a plasy plát, nohou před a ťapy ťává. Tak nezlob kašpárku. Pravá teď, levá pak a otočit. Otočit a znovu tak. Poslechněte si všichni moji básničku. Hlupákovi rozum nenapravíš. A proč se tomu divíš? Sám hlupák přece ví, že jemu rozum chybí. A... Kašpárku, pojď zaspívat naši písničku. Ruce víš a pláci plát, nohou před a ťapy ťap. Pravou teď a levou pak, otoči a znovu tak. Zaspívejte si všichni s námi. Vážně? Jo, loutky nás učili taneček. A byli hrozně legrační. A pořád se tam nazájem hašteřili. A kovář mi dal tyhle dva křesací kameny.
Mám ti tu písničku zaspívat, mami? Ruce víš a pláci pláci. Teď ne, Mařenko. Vidíš ty krásné kameny? A umím je používat. Vem sestru dovnitř. Běžte. Běžte! To nechutná jako polévka, ale jako voda z nádobí. A jak vůbec víš, jak chutná voda z nádobí? Zkusil jsem to. No opravdu. Vy se tomu smějete? Příště s ním poslední bramboru sam. Děti na kutě. Tak jděte spát, děti. A třeba se už nevzbudíte. Nechat ošidit od toho pekaře. Co pak si přišel o rozum? Já jsem jen dřevorubec. Ale jsi otec. Co pak nemáš odvahu postavit se tomu, kdo bere jídlo tvé ženě a dětem? Tím, že ti nezaplatí to, co si zasloužíš? Je to přece jenom významný muž. I kdyby to byl třeba král. Půjdu tedy do města sama a promluvím s ním. Dobře, to stačí. Zítra tam půjdu a vyberu si zbytek toho, co mi dluží. Dobrý den, paní. Dobrý den, sousede. Něco vám sem vezu. Naše kráva má teď víc mléka, než vypijeme a zpracujeme na sýr. Vezu vám i pár vajec. Já nemám peníze, sousede. To nic. Dobrák váš muž toho pro mě moc udělal. Minulou zimu, když jsem stonal, přinesl mé rodině dřevo na topení, aby u nás doma nebyla zima. Je to dobrý soused a dobrý muž. Jo, jemu záleží na každém. Ale je to od vás velice milé. To je těžké. Vezmu to. Děkuji. Víte, včera, když jsem vezl mlynáři mléko, tak mi povídal, že v tom proklatém severním lese zmizelo zase další dítě. Celý den tam toho chlapce hledali, ale nenašli. To je hrůza. Myslím, že to dítě bohužel už nikdy nikdo neuvidí, paní. A děti? Čerstvé mléko a vejce. Merci. Díky. Tak poděkujte. Díky. Díky. S Bohem. To je báječné. Dneska upeču koláč. Už se těším. Thank you.
Určitě by se k tomu ještě hodilo pár malin. A já je najdu, i kdybych měla projít celý les. Až se večer vrátí otec domů, uděláme si svátek. A mám radost. Mařenko, já půjdu. A zatím látej. Jo, mami. Jeníčku, ty to pořádně utahuj, ať nám koště vydrží. A ještě nezapomeň, prosím, dát oslovy vodu. Neboj se. Smím prosit o tanec? Jistě, pane. Mařenko, já nevím, jak při tanci si počínat. Ukaž mi, co dělat mám, nechci v kole zůstat sám. Ruce víš a pláci plác, nohou před a ťapi ťap, pravou teď a levou pak, otočit a znovu tak. Ruce víš a pláci plác, nohou před a ťapi ťap, pravou teď a levou pak, otočit a znovu tak. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la la. Co tu děje? Co tady dělá ten osel? A kde je koláč? Víš, on se nějak vedl. Nechali jste tu potvoru sníst můj koláč a vypít naše mléko? Jendo, hned ho odveď pryč. Hned, slyšíš? Zavři ho do ohrady. Tak pojď, Duncane. Pojď, Duncane. Já ho tam odvedu sama. Pust mě, jsi neschopný. Pojď, ven. Tak hoď sebou. Tak utíkej odsud. No tak vypadni. Ven. Tak běž. Strašně hloupé děti! Nezlob se! Mrzí nás to! Najděte nám v lese večeři. A dost pro všechny, jinak sem nechoďte. Vypadněte. A nevracejte se domů s prázdnýma rukama. Nebo vás... Ale mami! Jděte pryč!
nechte mě být! Jdeme. Pojď tam, kam chodíme vždycky. Ale tam přece už nic není. Je to vyzbírané. Tam nikdo nechodí, víš? Ale vždyť do severního lesa nesmíme. Není tam prý stezka. Ztratíme se. Máš pořád ty drobky, které ti dal pekař? Jo. Ale jsou staré. Prima. Tak akorát. Označíme jimi cestu, abychom potom trefili domů. Nestratíme se. Ale táta říkal... Přestaň, jsi jak malá. Tak. Maminka bude ráda. Čokoládovník by ji snad mohl skrýt. Vždyť
žádné čokoládovníky přece nejsou. Ale jsou. Až uvidí, co neseme. Dneska se mi ten věneček moc povedl. Tak princezno, už se vrátíme na zámek. Stačí sledovat naší královskou stopu. Královskou stopu z drobečku. Tady je stopa. A tady je další. A tady. Hele, další. Tamhle taky. A zase stopa. Kde je další? Je pryč. Ztratili jsme se. To neříkej. Však ji najdeme. Já to vím. Tak pojď. Jaký den, o jaký den, šťastný a požehnaný den. O jaký les, o jaký svět, obloha modrá jako sen. Jak věděl jsem, co říci teď, že sílu mám tak odvětit. Ne, tak to ne, to nestačí, ne, dneska nechci zaplatit. Jo, mělo by to tak být, takhle to přesně je. Dostaneš tedy, co chceš, jen vem si, co tvoje je. O jaký muž, o jaký muž, o jaký já jsem skvělý muž. O jaký strom, o jaký list, o jaký plod, jaký dům, jaký květ. Tak se mít. Marie, vstávej, teď není čas na spaní. Tvůj muž se vrátil z výpravy do města. Víš, co jsem koupil? Tak ty mě ani nepřivítáš. Přivítat jak? A čím? Mám jen trápení. Pořád jen uklízím, krmím děti. A nic, nic tu není. No tak, koukneme se, co bude dneska. A Štěpáne, nemám náladu na žerty, mám života po krk. Kredenc je prázdná, nemáme už nic. Osladil by ti život tenhle velký hrnek medu? A hodí se ti do kredence tahle mouka? A nebo máslo? Máslo! Kde jsi to všechno vzal? No, chtěl jsem po pekaři své peníze a ten mi zaplatil úplně všechno, co mi dlužil. Oh, Štěpáne! Je to moc zlý chlap.
Nechtěl ti zaplatit? Rozčiloval se, ale tentokrát jsem nepovolil a tak mi musel konečně zaplatit úplně celý svůj dluh. Čaj. Klobása. Šunka. To muselo stát celé jmění. A kde pak jsou děti? Ach, ti naši rošťáci. Víš, co provedli? Odešla jsem a oni mi pustili dovnitř do domu osla. A snědl koláč, který jsem nám dneska upekla. A rozbil džbán s mlékem, který nám dnes ráno donesl soused. Když jsem je pak našla, jak si tady hrají s oslem, měla jsem takový vztek, že jsem je poslala na maliny. Na keřích u domu už žádné nejsou, všechny jsme snědli. Já vím. Žádné jsem nenašla, ale měla jsem strašný vztek. No, už by tu měli být. Přece by nešli sami do... Severního lesa? Ne, tam jistě nešli. Říkal jsem jim snad 100krát, že tam nesmějí. Doufejme. Bůh nám pomoz. Moje děti! Marie! Dneska by je v lese nikdo nenašel. Ach, ti chudáčci. Mé drahé děti. Jestli se jim něco stane, tak si to nikdy neodpustí. Nic si nevyčítej, měla si zlost. Tohle je moc zlý les. Ztratilo se v něm už hodně dětí. Nejsou tam stezky, tak mohli třeba zabloudit. Jedna stařena mi vyprávěla, že v severním lese žije stará čarodějnice a zlí démoni. To jsou řeči. Budeme se modlit, aby byli v bezpečí a zítra je půjdu hledat. Jdeme! Honem, iskřičky! Hoř ohýnku! Rozhoř se! Už to asi je. Ano. Budeme mít oheň. Thank you.
zdálo se mi, že nás večer přišli chránit andělé. Nádherní andělé. Chlapec a dívka. Možná to nebyl sen. Jsme zdraví. Táta s mámou mají jistě strach. Poběž domů. Já mám hlad. A ty malinej jsme už snědli. Štěpáne, Štěpáne, prosím, vem mě sebou. Ne, zůstaň tady, kdyby se vrátili domů. Vidíš to tam? Jo. Jo, vidím to. Všechno z perníku a cukroví. Je to sladké. Citron. No tak, tohle se nesluší. Nevíš, kdo to bydlí. Nikoho nevidím. Ty nemáš hlad? Moc dobré. Vážně, je pravý. Chaloupka je z perníku a cukru. Jinčku, pojď! Vítejte, děti! Vy určitě máte velký hlad. No, tak to jste tu správně. Tady můžete jíst všechno. No a já jsem Griselda.
Pojď sem, malá krásko. Jak ti říkají dítě? Mařenka. A to je bratr Jeníček. Mařenka a Jeníček. Máte moc krásný dům. No. Že vy jste cukrářka? Jistě. A také pekařka. Cukr a med, jen dejte si hned. Teď znáte dům, co je jen můj. Samé cukrovinky, jen pro panenky. Teď znáte dům, co je jen můj. Tak děti, pojďte dál. I sám pan král moc rád by si je dal. A já zase je. Moc ráda vaším a zcela vám věřím, jak hrozný, jak strašný je velikánský hlad. Ovocný dort a šlumkový řez, jahody, banány, sněz, puding jak sen, s nákypem sem, pro pány marcipan s posypem. Nemáš snad dost, dveře jsou tež sladkost. Drazí, můj dort báječně připraven, můj dort jak sen je z čokolády jen. Můj dům je váš, já vítám vřele vás, jak sladcí, jak tencí, teď musíte hodně jíst, jen sladcí, ne tencí, musíte hodně jíst. Jen hodně jíst, jen hodně jíst, jen hodně jíst. Ať vás můžu sníst. Šípkovou růženku na rty, otevřela oči a hned se sladce usmála. Mařenko, jsi tak sladká, jako můj perník. Budeme číst dál. Pak spolu sešli dolů vzbudit krále a královnu a celý jejich početný dvůr a pak všichni na sebe úžasle hleděli. Chudáčku Janíčku, ty jsi hrozně vyhublý, na, vezmi si koblíšku, na. Teď ne, děkuju. Je, jak jsi dobře vychovaný. Dobře, zatím je, položíme sem a můžete si je vzít, kdy budete chtít. Pekla jsem je pro vás, děti. Jsem tak ráda, že tady chcete zůstat přes noc. A tak všichni na sebe úžasle hledí. Jo. Koně vstali a oklepali se, mouchy začaly zase lézt pozdě, oheň začal zas hořet a očíka upekli. Totiž pašíka. Pekli vepře. Leží se vám dobře, nebo chcete další polštáře? Ne, díky. Počkejte nám to, prosím. Jo, kuchtík začal znovu vařit. A pekař zase znovu pect. No a princ a růženka měli velikou svatbu a zbytek svého krátkého života byli moc šťastní. No, dlouhého života. Tak, no tak spát. To bylo moc hezké. Kryzeldo, co to máte na krku? To je můj lorňon, dítě. Pomáhá mi vidět zblízka. Když ho totiž nemám, už dobře nevidím. To se
dostává lidem starým jako já. Ale můj nos, ten mi slouží dobře. Já mám velice dobrý čich. Pomáhá mi při pečení těch dobrot. Smím se tím kouknout? O, ne, broučku, je křehký. A babička Griselda ho nechce spustit z očí. Tak, dobrou noc, goblíšci, moji spinkat. A ať vás neštípou blechy. Můžeme mít zítra k snídaní lívance s džemem, babičko Griseldo? No jistě, broučku, můžeš mít všechno, co tvůj mlsný jazyček bude chtít. Budete mít mísy lívanců a přidruj džemu. My připravíme s Mařenkou báječnou snídaní. Viď, Mařenko? Ano, Griseldo. Dobrou noc a díky. Ale není zač. Pekáč už čeká. No tak dobrou. Dobrou, dobrou. Jeníčku, říkal jsi Griseldě babičko. Ona není naše babička, že ne? Babička s dědou jsou v nebi. Může být naše nová babička. A. Ta postel je pohodlná. Je jako obláček. Chtěl bych tady bydlet pořád. No a co to je to s mámou? Ty bys tu nechtěla žít a jíst Griseldiny dobroty a poslouchat každý večer pohádku? Je to nejkrásnější místo na světě. Dejte mi na dort ještě trochu šlehačky. O, Jeníčku. Věřte na pověry a pět a šest. Za mnoho cest a devět a jedna. Čeká je sudba bědná. A sedm ať nechce, už metá kozelce. A předtím, než slunce vyjde v tmách, navléknu kouzlo jak na nit hrách. Ovečky moje, jen si spěte. Já vím, že brzy na věky si ustelete v mém perníkovém světě. Neutíkej, už mám tě dítě, to bude pošušťáníčko, mladé křehké, bílé masíčko. Vím, že jsi tady. Čaruje! Ah! Ah!
Ona musí říkat ano. Jeden bude jako potrava, druhá, aby za mě dělala hokus pokus, malus lokus, rokus volus, hokus pokus. Jen jes, celý den. Na papej celou noc. A já tě brzy s ním, víš to? Skvělé gryzaldě. A teď tam dám dva krajáčky mléka, pak hezky zaprášit hladkou moukou. Ty máš ale štěstí, Janičku. Peču pro tebe citronový dort. Já od vás už nic nechci. Puste mě. Takže maliny a borůvky, rozinky, broskve, kandovaný zázvor a jablečný mošt. Achu, chtěl bys broskvový dort? Ten jsem ještě nikdy nepekla. A co můj báječný chléb s máslovým krémem a s džemem? Už ty tvoje jídla nikdy jíst nebudu. Budeš jíst, co ti řeknu a kde ti řeknu. Nechám tvou sestru odpočívat jedině tehdy, když ty budeš jíst. Rozumíš? Vykrmím si tě totiž jako vepře. Louda, kde máš to těsto na koláčky? Thank you.
pohni už sebou, máš tu kopu jablek. Tak to nikdy nedoděláš. Dobře. Tak. Nestrácíš chuť na moje skvělé dortíky a pudinky, že ne, Jeníčku? Ukaž mi prst. Bože, musím tě ještě víc vykrmit, než si tě budu moc hezky upéct, pec. Jeníčku! Mařenko! Prosím, tatínku, pomoz nám! Prosím! Jíš moc pomalu, chlapečku můj! Rychle to dojez! Tvá sestra má ještě moře práce. Ukaž mi ještě prstíček. Au, tohle mě bolí. A dopravdy. Zatím jsi málo tlustý, ale je to lepší. A už budeš brzy hezky kulatý. Jsem unavená, dnes byl dlouhý den. Ale než půjdu spát, musíš ještě sníst pár mých báječných sladkostí. Já nic jíst nechci. Už nechci jíst. Ty budeš jíst, co ti dám. A nebo sním tvoji sestru. Není ani velká, ani tlustá. Ale na svačinku před spaním stačí. Tak, rychleji uvařím a pak ji přímo před tebou hezky sním. Já uším. Nechte ji. Tak ty už žádné potíže dělat nebudeš. Budeš jíst všechno, co ti teď Griselda dá. Koukni. Teď bude malá změna, bys měl radost. Mám tady kuřátko pro mého drahého Jeníčka, nedoslupni. Ty můj drahoušku, už se nemůžu dočkat, až si na tobě taky tak dobře pochutnám. Iš. Mařenko! Mařenko! Oh.
utíkej odsud. Ne, já jít sama nechci. Dobře. No tak zkus vzít ten lorňon. A jak? Má ho pořád na krku. Opatrně. Zkus to teď nebo nikdy. Když budu jíst dál, prasknu. Já už tady padám únavou. A stýská se mi po rodičích. Mě taky. A to jsem té babě říkal, babičko. Co to děláš? Já jen vám tady smetám drobky ze zástěry. Bude ráno. Ty vypadáš svěží, tak se dáš do práce. Začneš hned. Ty ořechy. Oloupeš a roztlušíš soudek mých nejlepších ořechů. Dneska budeme péct jak o závod. Ukazovala jsem ti to jinak, ty nádo hloupá. Takhle nebudeme nikdy hotovi. Na nikoho se tu nemůžu spolehnout. Naplníš celou misku a pak ty ořechy rozdrtíš. Raz a dva, raz a dva, a raz a dva, raz a dva, a raz a dva. Kam to tlačíš? Tam nic není. Já ti tu předvádím, jak roztlouct hromadu oříšku. Chci ti ukázat, jak se to dělá. Raz, dva, raz, dva, raz, dva a raz. Husa, podívej se, co děláš. Vědra. Chci si naplnit kotel. Pomoz nám, Mařenko. My nemůžeme ven. Jak jste se tam dostali? Mařenko, tak kde se loudáš? Čarodějnice nás sem zaklela. Buď opatrná. Tak kde jsi, odšaď jsi tady? Kde pak ses tak loudala? Naplň kotel a pospěš se rychle. Jeníčku. Ukaž mi prstíček, Jeníčku, abych viděla, jestli jsi dost tlustý, abych tě snědla. Škoda, že nemám lorňon. Nezdáš se mi ani trochu tlustší. Spíš bych řekla, že jsi teď hubenější. Teď nemáš na kostek žádné maso.
Možná, že by oba dohromady dali docela slušné jídlo. Mařenko, my dvě budeme dělat zvláštní perníček. Panáky. Už se vracím. Mařenko, jdi k peci a otevři mi ji. Až řeknu, zase ji zavřeš. Jenom zkusíme těsto. Uděláme si do broučky kakní perník. Kač! Odemkni klec, ať nic nezdrží nás. Neposlouchej ji. Běž, utíkej, uteč, slyšíš? Malu sloku, chlapečku, teď pojď ke mně, můj milý Janíčku. Mařenko! Mařenko! Slyšíš? Zbuď se!
Jeníčku. Mařenko. Mé drahé děti. Bůh nás vyslyšel. My jsme našli chalupku a babu, která chtěla sníst Jeníčka. Zachránila mě. Byla báječná. A děti. Z nich udělala perník. Ale teď se mohou vrátit ke svým rodičům. Poklad! To je Griseldino zlato! Už nebudeme chudí! Vždycky chceme šťastně žít, děti mají volnost mít. Bylo zásad anděla, že Ježíš.
českém znění Pavel Kříž, Mariana Prachařová, Růžena Merunková, Stanislav Lehký, Dana Batulková, Miloš Hlavica, Zdeněk Hes, Eva Hrušková, Otmar Brancůzský, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Daniela Krhutová, Marek Valenta, Jakub Gric, Anna Beránková, Ondřej Sova, Apolena Vacková, Lenka Švorcová, Barbora Ulrichová, Kristýna Kalinová, Lucie Perglová a Sofie Šticejová. Připravili vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, dramaturg Lenka Lukešová, překlad Matouš Lázňovský, úprava Alena Sekerová, texty písní Miloslava Lázňovská, zvuk Luděk Polivka, režie českého znění Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2002.